Prosím, a bože! Šor. Ježiš. Nice, máme to, easy round. Pero, zdravíte Nero a já vás vítám při tady dalšové videa a tentokrát to není z hry Minecraft, ale je to ze hry Counter-Strike Global Offensive a teď jsem dostal krásnou ránu od toho. Od teroristy. OK, tak jo, super. A já si všechny asi budu muset nějak mutnout, nebo spíš asi mutnout aspoň enemy, ať mi teďka do toho nějak nekecaj. A jinak či BLD je proti nám. Každopádně ptal jsem se vás na Facebooku, jestli byste chtěli, abych natáčel Counter-Strike Global Offensive a vlastně většina z vás mi psala, že ano. Tím pádem budu doufat, že vůbec budete rád, že ho teda natáčím, takže mi to určitě píšte do komentářů, jestli chcete, abych ho natáčel dále. A teda vlastně hraju na Smurfovi, na main účtu jsem Eagle. Vlastně, no, Eagle, no. A hraju teda na Smurfovi a nedivte se, že hraju za Zidyho, protože, než mu ten účet tam, ale je to takový menší smurf. Já mám trošku více účtu, vlastně měl jsem jedno Smurfa, ale tam jsem dal double AK. Protože chtěl jsem tam původně silver, ale dal jsem tam double AK, no. Takže tak. A ten hraju na Zidy, mám potom ještě další účty, vlastně, za které můžu dát goldy a Zidy gold 3, tak mu to trošku tahám do AKčka, řekněme, no. A teda OK, teďka jsem vlastně, jsem týden nebyl doma, tak jsem nehrál CSko, teď jsem si dal jenom jednu hru za tenhle účet, vyhrál jsem, tak uvidíme, jak se teďka dařit. Každopádně, většinou, abych řekl na tomto elu, neboli hrancích, je to většinou easy, tím pádem vlastně si z toho budu dělat možná občas i srandu, takže nebudu to brát zase tak vážně, budu to zase nějak úplně tryhardy, nebo každopádně můžu to nechat na vás, jestli chcete vidět nějaké playe, anebo chcete, abych si z toho dělal srandu na tom Smurfovi vlastně, jestli chcete, abych to nějak tryhardil, anebo si z toho dělal i srandu trochu, no. Každopádně napište mi to do komentářů a za chvilku uvidím, kam teďka půjdou. Zatím nic není, koukám, kam jde green, OK, takže to bude asi pravděpodobně Bčko. Jo, bude to Bčko, si myslím teda asi. Jo, je to Bčko. OK, ale nikdo u nás není do pytle, zase netrfloky. Nic. Já se netrfločky, je to 4 na 4. Máme jednoho. Ježi, tak to jsem se ani nevšiml, měl tu hlavu, OK. Jo, ze zahrady asi. A hrajte na mapu Dedas 2 vlastně a... To je to asi nejčastější mapa, a možná to, je, tak ten mají radši lagy a tady tenhle, OK. Dobře, první kolo nevyšlo, máme jedno killa, můžeme být spokojení, nevadí. Tak jo, každopádně, teďka jsme pravděpodobně prohráli další dvě kola, což je docela návno, ale nevadí, mi to nějak nevadí, tak ten nakoupil, OK. Ten taky nakoupil dobře a ten taky nakoupil dobře. Takže tihle týpci se to slušně nebojí, dobře, takže já nakupovat nebudu, protože já si půjdu sám eko asi, ale nevadí, dobře. Většinou by mělo být teďka tři kola eko, ale tak oni nakoupili, no. Každopádně pochybuji, že někoho zabiju s pistolkou, no. Možná se mi to povede, že dám někomu hlavu. Já bych raději začínal za té stranu, ale koukám, že to je zase Bčko. Já to prostě nechápu, proč oni nakoupili vůbec, ty vole. Prostě ani nemluví, ty vogo. Minulou hru jsem chytil úplně dobrý tým, který krásně komunikoval a dostal jsem krásného fleše. Tam někdo proběhl. No. Já jsem střelil dost, OK. Tak jo, takže tohle kolo jsme prohráli, pokud si tenhle týpek každopádně nedá ace, což silně pochybuju. A trošku se zvykne teďka natáčet jako zrovna CSko, to si musím zvyknout, protože většinou hraju na 200 FPS a když natáčím CSko přes pravce, tak mám 120 FPS a tenhle týpek sejbuje 5-7. Dobře kámo. Nakoupil si, tak to rovno můžeš segnout, že jo, proč si radši nepočkat, než je 30 ty peníze a potom si koupit přímo zbraň, pak zase budu mít já jediný M4 a všichni nebudou mít peníze a bude to úplně v pytli. OK, tak ten jo, že tak, to byl profi jump, ten to jinak jumpnul, ty vole, to je nějaký. Oh, pojďka, oh, jo, žiž, naj, jdi pro to jakáčko, pojď, run, kámo, go, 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 perho, nice, give me AK, please, give me AK. Yeah. Give me AK, please, please. Tak běž do prdele třeba, ty vole. Ten taky nakoupil, ten si to taky docela nebál. Kaška, pojď no, jako... Dívejte, že on s tím nezabije ani jednoho, on s tím prostě nedá ani jeden kill, já to vím. Já to prostě vím. Každopádně nechci být zase za to, že vám budu dávat nějaké rady nebo tak, protože nejsem na takové vysoké úrovni, že bych tady rozdával úplně rady a ten dostal dobré hity. Že bych tady rozdával co a jak.
Já si tady počkám u tohle, počkej, tam hodím návnadu. Já počkej, kde ten, jo, tak. Dobře, dobře. Jo, nice, dal jsem mu hity, dobře. Takže jo, zabil na mě jdu teoreticky, já si jdu pro něj. Dobře kámo, já jsem ti věřil. Ježiš, oni už jsou, oni to už, nice. Haha, hlavy. A bombu. Tam ještě jeden. Dal jsem další hlavu. Ježiš, last long. Nice kámo. A tady tenhle je docela na hovno zbraň. A tady AK. OK, my AK, já mám rád AK a myslím si, že jsme teďka pokerírovali tohle kolo bez vesty a helmy a jdem na to, OK. Jdeme with AK Blue Laminate od Envyho. A jo, super, jdeme to vyhrát. Jdem se snažit, máme jednu hvězdičku jako ti největší frajeři, ale dobře. Tak Joši, uvidíme no. Uvidíme, uvidíme. Jež, teď se mi to dobře se kouslo, ale nevadí. Každopádně to dělám asi tímhle stylem, kam hodím. OK, díky kámo za info. Cením si to. Nice last fox, jsi dobrý. A nejsi dobrý, protože slyšel jsem 1B a bomba taky na B unikla. Dobře. Tohle bylo to jejich údajné 1B. Já počkám, jestli někdo vyleze do okna. Ano, vylezl. Chytil se. Teďka to tam flashnu. Tam byl. Do pytle. Do pytle. Do pytle z druhou kouše. A potřebuji... Jo, že to mě nějak flashu. OK. Nice. That's full out, sakra. OK. Rychle. Já to nestíhám. Nemáme defusky, no nestíháme, OK. OK, myslím. To nestíhám, ale. O, do pytle moje AKčko. Dobře, je to, já se trošku nejsem zvyklý, protože jak se mi to občas zkoušet, když střílím, což je úplně blbý, no ale tak jsme prohráli kolo a teďka máme eko, koukám, dobře, takže Roma nakoupil, ten taky nakoupil, ten taky nakoupil, dobře, eko nemáme. Tak jo, super. Tak jo. Mám 5-2, no a trošku nemám zrovna ten nejlepší tým a budu doufat, že vůbec vyhráme. Protože abych co nejrychleji ranku, byl bych za to rád. Hodíš tam něco? Nice, hodil jsem flashbang, ten se povedl, já jsem hodil hit grenade a nic tam z toho nebylo. Tak jo, super, já bych teďka tento kraj na shortu, ten borec na longu je bomba. Pipal! Ten dobře najtovaný. To chci sundat, to by málo. Nice, mám jedno. A ten má toho. Dobře, tak to si stáhneme. Prosím, a bože! Short, short. Ježiš. Jo, nice. Nice, máme to, easy round. Easy round, tak to by bylo asi. Dobře, vyhráli jsme další kolo a nevadí. Tyme, proč jenom tohle týmu jedinej? Prostě já v 9-2, 3-3, 2-5, 2-4, 1-5, OK, tak sorry no. Nechytil jsem zrovna ten nejlepší tým, no, ale tak nevadí. Každopádně doufám, že to nebude nějak dlouhá hra, no, bral bych nějakou kratší, ale tak uvidíme. Každopádně hodím tam hýčko, tam hodím flash, ten se toho slušně nebál, hlavně to kámo nerašuj, don't rush. OK. Ježiš, tak ten to jinak zařval, ten se to neba. Ježiš, oni našeho steka vám ještě řekněte. Je tam ale ještě jeden na bečku snad a tam aspoň zabije, aspoň, jo, tak on tam není, dobře, on utekl. Ať aspoň mohl zabít aspoň jednoho. Ježiš, neříkej kámo, já už tam vím. Nice, máme jeden kill. Nice, tady máme borce, já jsem netrefl flash, já nevím. Zabil ho? Ježiš, OK, tak byl na mi dali na chillau, one side. Asi, nebo já nevím, teďka jsem byl na sajtu, nebo v zahradě. Jež, proč tenhle týpek právě vystřelil po našem? Oh my god, to prdele, zabiju kámo. Nice, prosím řekni, že máš defusky. OK. Proč tenhle týpek právě
kroužil kolem bomby, házel tam 360 a nemohl si ji všimnout. OK. Vzal bych AVPčko, ale nemá many, dobře, koupil si tady Bizona, ten si koupil skauta, dobře, kašu na vás, ještě do M4, klasik. Nevím jo, ale přijde mi, že jsem chytil fakt špatný tým. Každopádně napadlo mě tak, že bych vlastně mohl později, to je tak, že bych vlastně přidal vás fanoušky a kdo měl zájem se mnou třeba zahrát CSko kompeťák, tak mi přijde, že to bude long, jo. Takže bych vlastně potom třeba psal na Facebook a dali bychom pěti kompeťák a já bych to natáčel. A tenhle týpek nic neudělá, to vím už jistě. Protože na shortu mi přijde, že nikdo není. Proč nikdo není sakra na shortu? Ježiš, dobře, jsem dostal flash ze shortu, asi pravděpodobně, ano. Do pytle, já se netrefil. OK, už jsem ho trefil. On tam ještě jeden. Pravo, jestli ho nezabat, nevím, jo. Jsem dal hlavu. Měl AKčko, nice, ten dal killa se scoutem. Mám AK. Jaký jungle nebo co, co to mele? OK, na midu, dobře. Skoukal trochu blbě a dobře si bereš tady SG 553. Dobře. Koupím si defusky a jdem na to. Nice, díky Rateku. Dík kámo. Cením si toho. Třeba skutry, jo, má jedna zkusen mi Last Fox. No, už vím, proč se jmenuje Last Fox, je to poslední liška a je fakt poslední doopravdy, takže to jméno hraje svoji roli. Tohle. Tak jo, super, já trošku kecám, nejdevadí, dobře. Každopádně můžeme jde dobře slyšet a jde všechno v pohodě a chytejte! Hop, to jsem si tak vystřelil. A řekněme, že bomba je Bčko. Nice, Last Fox, rozjel. Koupil si dobrou zbraň a za to jede. A já si myslím, že je to Bčko a něco bude, není nic na midu. Pojďme jsou tři, tím pádem. Hádám, že to uděláme takhle, že to budou stávat přes dolní katy. Maybe, já nevím. A je to nechci moc rašovat. Ježiš, já jsem se zamyslel a nevšim si toho, sakra. A tak rašoval. Já jsem teďka úplně se zamyslel. Ty, můžete mi říct, proč tři kempy na beč? Nice, Bretek, ježiš, Maria. Jestli se z toho brečet. Ale mají bombu. Ježiš, Maria. V klidu. Musím se udržet v klidu. Já ne. Na těchhle rancích tak nerad hraju, protože to je fakt něco strašného. On ten jeden umře, dá mu záda, ale ten druhý se ani neotočí a kouká na bombu. On si myslí, že se asi nevšimne, vezme bombu a bude to. U ní neblokuj, jo, tě mám hlavu, ty vole. No, jak si bys třeba nalong s tím týpkem. Buď ticha. Sakra. Něco bude short, čuf, tu máte granáda. Dobře, abych se mohl přebít, nice, to poslední liška jede. Hoši, au shit, nice, další levá, dobře. Já bych mohl vzít AK, 5 na 1, super, já si myslím, že ten poslední dobře je na tom, tak ten má M4, to nechci, já chci AK. Je na tom, tak já si tady flashnu, nepotřebujeme. A vypnu si friendy, co jsem si koukal, vypnu si to, ať se mi to nezobrazuje, offline, tak jo, super. Kolik to je, potřebuji se podívat, je to 4-5, oni vedou, mají 5 kilů, každopádně, až tu budeme tečka, tak to bude možná easy, protože za tečka to jedu jinak. OK, tak uvidíme. Oni nevím, jak to teďka hrajeme, ale nevadí. Tak jo, každopádně, blowing decoy, nevím, nerozuměl jsem. Udělám tam. Ne, já jsem netrefil. Nevím, proč hodil decoy a ještě tak blbě, ale nevím, no. Já to prostě nechápu, my jdeme na long, ale nikdo nevykryje ten short, to prostě úplně, nevím. Nevím. Tunnel, OK, takže to by mohlo být něco pravděpodobně short. A mi se nelíbí tento tým, protože je trošku nekomunikativní. Trošku nekomunikativní a bomba je zase again Bčko. A nevím, co dělá tady tenhle, a ten si zahrál na nějakého kovboje s dualkama. Jež, tak to mi dal či hlavu, 70 ve dvou, tak co, opravdu. One more, two mid. Je, OK, tak tyhle reflexy jsou docela solidní. Jo. Jo.
Nevím no, ale já bych na tohle samé místo už nechodil být. Jo, čekám, nice, zabil si kovboje. Proč ten týpek právě se třemi hápky rašuje s nožem v ruce a běží si to na pohoda. Na pohodu. OK. Tohle je poslední liška. OK, už není poslední. Nebo je? Ne, není, je to druhá. Ježiš, last long, last long. On by ho mohl zabít, protože má AVPčko, ty, jestli to není fakt idiot. Jestli to není idiot, tak je to easy kill. Je, no. Uf, poslední liška dala mé killa. Nice, bravo. Potlesk for you, kámo. Good job. Tak jo, super. Pojď defuzni to a jdem na další kolo, je to 5-5, je to vyrovnaný stav jak v hokeji a fotbale a ve všem možném. A my máme 15-5 a já si koupím M4, všechno možné a jdem na to. Jo, super. Je to 5-5, krásně vyrovnaný stav, ale mohlo by to být 15-5, že bychom to teď dali všech 10 výher, ale což pochybu tady s tímhle týmem. Super, takže teďka mi štve, že tady nekomunikuje, protože rád bych s nimi komunikoval, ale jo. Dobře, tak ty běž kámo třeba na CT, tam si to někde chillní a pohoda. Každopádně, abych to udělal takhle. Já musím teďka pokrýt. Ty už trhne ze short. A bojím se, že to nějak nevíde, protože. Oh, yeah. OK. Čekat pity. OK, lower. OK, tam máš granát, OK, myslím, že ale ten cípek zabil. Proč nikdo není na longu? Nevadí. On si můžou vyrašovat z longu, že jo, no, nikdo tam není, tak na co? Protože, tak já musím... OK, tak short, no, jako bych to neříkal, ty vole. Jako bych to neříkal, no, že vyjde ze shortu ještě. Wow, díky kámo za info, cením si toho. One tunnel, spíš last tunnel, protože... Myslím si, že více není. Zabít to, nice, nice, elfe, Danieli. Jsi frajer. Dělám si srandu. Vezmu si tady tvoje M4, Romane. No to je Roman, nice. Nice, to 6-5, takže jdeme na 15-5. Uvidíme, jak se to vydaří. Tak Lazliška, tyhle scout. Daniel se to docela nebojí, ale já mu to teda nechám, když chce mít... tady tuhle zbraň, tak asi klidně nechá, že jo. Hodil si krásný decoy, který byl docela takovej přesvědčivý, že oni to rašou právě. A já vidím velký hop. Nice, díky reteku, jsi fajn. Jsi můj kámoš. Díky, máme bombu, ježiš, jak ten dostal. Prosím, pokryjte short, jenom to, jenom short. Jenom short pokryjte. Nic po vás víc nechci. Jenom abyste pokryli short, protože si mě vyrašuje ze shortu, tak... Ježiš, já se úplně zadíval, ty vole, to a skoro mě tady zabil Android. No, ten je na té, jestli to nejsou idioti, tak ho zabijou. Nebo spíš ho zabije ten bůl. Je na té, že on zabil, Dondraž. Já mám vyhápka, já nejsem zase takový, ne, Dondraž. Já nejsem zase, já mám 10 náboj, okej. Já mu nevěřím. A, já si počkám. Kdo si počká, ten si počká. Mám dvě apka. Oh nice, díky Romane. Za info. Já nevím, jestli to nepůjde se tam a kreje to tento kreje. A nebudu vylízet, protože má AVP, nebo ukáž, kouknu, není. Já potřebuji vidět, kde je, že jo. On bude buď saveuje, nebo... Jo, side, A-side. Idioté! A-side last. On mi nerozuměl. Auuu, jinačí hlava, sorry kámo, ale jinak se ti napálil. Bildovi. 7-5, najdeme na to. Tak jo, máme, koupil jsem granáta, au, ten má dobrý blue laminate. Mohl bych popravdě jít natáčit i z mého mainu, že bych hrál přímo na té úrovni těch eaglů, že bychom tam hráli, ale nevím, mě to baví docela na Smurfovi, že jo. Takže tak. Počkejte se na tom Smurfovi, na to podíváte. Sice tady tohle týmu hraju nejvíc já jenom, ale nevadí. Každý nějak začínal. Tak jo, super. Tento snad pokryje, jestli to není idiot. A pravděpodobně to bude Bčko. Ano, je to Bčko, protože bomba je na Bčku a půlka našeho týmu je dead. A myslím, že líbí. Prosím, nice. Nice testo, ty nebyl na midu. Myslím. One shot. Říkám. Jo, to mi dal čila, já nesnažím 50, sakra.
To je tak nejvíc šická zbraň prostě. A to kolo jsme teďka projeli asi, no. Ukáž. Jo, to děláš reteku. Jo, to děláš reteku. OK. Ta zbraní nemá nekonečnou náboj, jen kdyby si potřeboval, jo? Protože nestřílí to do nekonečna, nevadí. Chybičky se stávají, má. OK, takže peníze máme, takže to je na pohodu, koupím si defuse kit a jdem na to. Jdem zase zpátky na long. Je v pytli prostě, když jdou Ačko, tak prohrajou, ale když jdou Bčko, tak to prostě vyrašujou, protože na Bčku to nedokážu pokrýt. Ty vogo, prostě Bčko je strašně slabá pozice. Je strašně slabá pozice. Jo, tak tam se neudělal ani granát. Mohl by hodit teď. Do pytle, doufám, že jsi to dostal a já jsem dostal pořádnou šlupku. Tak ten ty zhodil jináčí granát, jsi to docela nebál. Uvidíme, jestli teďka vyběhnou. Ano, pravděpodobně ano. Ano, bomb long. Ano, moje angličtina je OP a bomba je na longu taky. Co dělají? Come long please, come long. A oni asi na long nepůjdou. Ježišmarja, tak díky za info, kámo, ale mi to nezajímá, když mám bombu. Hoši, prostě pojďte na long. Já tady flashnu. Já, dobře. Jsem to nevychytal a přijde mi, že... Nevím, proč to rašuje, ale... Beru to. Beru to, no, než to chce rašnout. Koukej. Jo, jde na shortu, dobře. Dva jsou na shortu, počkej, on vzal bombu? What? Jak vzal bombu, ty vole? Počkej, na... Nice liško, ty vole, ty se zrozděl celá. Teď už to není Last Fox, teď už je to, ty vole, druhá liška prostě a dobře ty, a nevím ani jak vzal tu bombu, když jsi byla na longu, myslím teda. Daniel se nebál tady chlopalky, ten si vzal na rovinu. Každopádně mohlo by to být 9-6, teda no, uvidíme. Pak stačí vydat Echo Round a je to easy. Na tečka. Asi tak teda, a přijde, že máme 3 snipers v týmu, no. Ale možná mi to jenom přijde, nevím. Jo, a proč jdeme zase 3 tady, no nevadí, každopádně já to hečknu. A vyjedete docela Daniel a Last Fox. Já vy přijde, že bude Bčko teďka. Ano, je to pravděpodobně Bčko. Radši kdyby pro jistotu, takhle... Já nevím, jestli náru není. A... Proč střílel po svém, OK. A poslední je... Není to náru Bčko? To byl ten? To byl tom Diku, já teď nevím, že jo. Nevím, kde je Last. Já vyrašu každopádně. Jo, je to. To neflešlo, to vím. Oh, nice, hoši! Nice, máme první polovinu za sebou. Jak ve fotbale a jdeme na to. Já je neslyším. Jo, tak ten se to docela nebal, Roman. Je předposlední a bude něco takového říkat. Každopádně OK, takže já jdám teďka moji taktiku, co dělám každé kolo na dustu. Guys, follow me on long, rush long, rush long. Trust me and rush long, easy for me, rush long. Tady tuhle taktiku dělám vlastně pořád na dust dvojce a věřte mi, vychází. Pokud to je dobrý tým, tak vyjde. Pokud to jsou kreténi. A rush long, come long, come long. Go long. Tak to nevíde, pokud jsou idioti. Ježiš, neblokne ty vole! Ale nice. One pit. Nice Teslo. Jo, tak ten už to vyrašoval takhle. Wow, na tom, na CT. Jo, nice. Je dostal celou hlavu totiž. Počkej, odkud dostal? Do shortu. Nice, Last Fox. A je tam one more? Ne, jeden na CT. Nechci umřít. Jo, dost draž. No, tak jim to asi neřeknu, já... Nice. No, oh, no, kuchl. Dobře, Liško, ty věci se celé rozjel. Ho, tu máte decoy, vezmu si tohle, díky. A... go long again. Já bych šel na long ještě jedno, protože... Vlastně ještě teď kolo a pak 12. kolo, což vyhrajem, by mělo být easy na longu, protože prostě uvidíte. Oni tam totiž dostanou vždycky šlupky, dobré. A já teďka už tyhle nevím, no, OK. Give me bomb. Ten si nějak prostřílel, Daniel. Každopádně, běž Daniel, ráž Daniel, go. Pitu není, to vím jistě. Já to radši čeknu, nikdy nevíte, v té době nestihl za takovou malou chvíli.
Prosím, zabij ho, nice, protože já neměl zbraň v ruce a nemohl jsem nic udělat. To preskočím. Jo, žež, to jsem jinak full outil. Nice, a... Oh, chytej, tam máš grenade. 23 ku 6, mám 50 bodů, což je nice. A ten týpek měl scoutku. One more, go long, please. OK, moje angličtina, it's very OP, já vím. OK, jdeme na teda na další round, já si koupím jenom 250 a oni šli Bčko, koukám. Na ten round jsme prohráli, no. Nice last fox, dobře Liško. Tě udělali konečně něco oni, já už úplně tyvé, ona docela hraje dobře ta Liška, ale. Zabijte to horda, je to easy. Přijde, že na levo, teď nevím. OK. Dostal. Taky dostal. Maybe rushim? Já nevím, že jo. To bych ho rushil. Dostal hlavu! Nemá taky náboje. Mám. Low HP. Jož, nice. Prdele. Nice! Jo, mi to vyšlo akorát, no, ty náboje mi trošku došly. Já si nechám teďka M4. To je jedno, nechám si teďka tu M4. A půjdu asi na long. A jdem to rychle vyhrát. Jdem to rychle vyhrát a to je nějak easy. 6 ku 9, no. Ještě jenom 3 kola, teď ho musíme dát, no. A je to. Tak jo, já to flashnu, ten to taky flashnul dobře, takže na to kam. Pojď rush, já mám furt 250 metalí. Nice, ale ono zabil, což je v pytli. Go. Když to děláš, vole, granát, level. No, nice, dík za info, vole. Ale to je jedno, že jo. Oh shit, please kill him. Musíš zabít s tím AFBčkem, jinak to je prdeli. Já to budu kryt záda, radši kdyby šel. Protože... Jo. Tak to jsem zapokryl. Prosím, neumři. Dobře. Ježiš. On je na sajtu, jo. OK. Počkej, kde je ten můj poslední? Co jsem dělal, ty vole, tam kroužil nebo já nevím, co dělal. Blázen, ty vole. Give me out, please. Give me out, please. Už to řekl. Já to řekl tam ten, tak myslím. Give me M4. No, to ti nedám, Daniel. No, no. Mohu tě aspoň dropnout, že? No, kašla tebe. OK. Tak jo, hele. Ježiš, to dělá. Neblokuj mě! Ukaž to ty. Dobře. Nice, zabili jste. Máme už jenom proti dvou máme jít teďka. Nice. To je tady někde? Uvidíme. Ne. Je to tady čisto možná na sajtu, já nevím. No. Dobře. Čisto. Tak já teda rychle plantnu a máme 15. kolo pravděpodobně a pak už jenom jedno poslední a je to easy. Jo, je tady poslední. Ah, jo, tak to bylo ve skoku, takový šutik. Shoot. Tak, OK. Tak jo, je. To je ta, že? Jo. Nice, poslední kolo k vítězství a vyhráli jsme tuhle hru a je to nice prostě. Tak jo. Jo, já jsem se tak dlouhé bude tohle video a doufám, že vás vůbec bude bavit, no a tak uvidíme. Tak jo, já to zkusím na to Bčko teda rushnout a... Každopádně uvidíme, jestli tam, kolik jich tam bude, aspoň kdyby nám řekli, kolik jich tam je, no já to nebudu flashovat, protože... Uvidím, jestli vyběhne Tama. Já že dám dát full out! Sakra, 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 sakra. Tubi. No tam dva, že jo, ježiš, na, on rekl palku, OK, one more beat. Right, right. Ne, jsem to zabil. Super, takže vyhráli jsme tuhle hru, ale... go plant, go plant. Ale štvím, že jsem umřel úplně zbytečně, mohl jsem žít. Mohl jsem žít, jo, plant ještě, OK. Kde ten poslední, ale teďka, no, na medu. Wow, thank you, team. Good job. V zahradě. Je. Yeah. Zapte, oj, zapte! Neříkejte, low HP. Left, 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 left.
Tak ten bude mít tak málo hápek, že... Prosím, kámo! Ježi... Tak to ne, ne! Tak to nechcete prostě! Ty vole, on si vynul 4 takhle solo. Bože, co to je? Co to je? Ach jo. OK, tak... No, no. Thank you. Já jdu teda teďka na long a tam to musím vyklírovat. Kdybych to nepokazil tím, že jsem fulloutil a úplně se zbytečně umřel, tak bychom to vyhráli. A další fullout. A nice, no mě to zachránil. A ještě trfil mě Daniel. Ale zachránil mě trochu kapínek. One side. On side, dobře, ten okilnul. Je tam pořád nebo ne? Je mrtvý, že? No je, tak teď už jsme vyhráli každopádně, no. Teď jsme určitě vyhráli, doufám. Jo, tak ještě ne. Aha, bum. Posledně na midu. OK, tak to se mi nevyšlo, jsem trošku riskoval, dobře, nevadí. Just camp and wait for him. Maybe shot, maybe... No, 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 city. Proč má brokovnici? Take... Weapon. Take AK. Má... brokovnici. Sile prohrám, tak prostě ty už nevím. Go, go, left, left, left. On je hluchej, on je hluchej! No, jinak mu to nevpálil. A dostali jsme rank up! Go 4. Takže jo. Já si myslím, že by to z toho nedílo, mohlo být asi opravdu všechno. Bude to mít okolo 30 minut a já už jenom doufám, že se vám tento díl líbil, doufám, že se vám líbil, jak jsem reál. Snažil jsem se hrát co nejlíp aspoň, teda no. 33:11, rank up, takže nice. A teda no nic, pokud chcete teda další videa z Counter-Strike Global Offensive, tak mi to určitě napište do komentářů a no nic, já se budu těšit dalšího videa, takže čaute.